Míšo! Daleko, ale zároveň blízko. Počkej. Míšo, pro koho to točíš? Pro Peťu? Pro všechny. Co? Míšo, Lucko, Týno, tohle je pro Peťulo! Peťulo. Počkej. Oni tě sice neznají, ale poznaj. To je Myšky, od nás se třídem přítel. A jste proti světlu a vás nevidím. Tohle je pro vás. Od Romana. Za to, že tady nejste. Vaše chyba. Pěkně jste mě nasrali. Ano. Jo. To je pro vás. Hnusný. Maro se skácel. Je pod vlivem alkoholu, ale už může jim 18 let. A Míšovi taky. Milan, Klárka, můj miláček, Myška, já, Divi a kde je Feclík? Dobrý, ten už je schovaný v tom, ve šuplíku. Feclík už je schovaný v šuplíku.